A ty se tady maluješ? Jo. Tady hačáš u stolečku? No. Ukaž, jak se češeš, ukaž. Ukaž, hačej, ukaž. Ukaž, jak se tam maluješ a češeš. Ty, jaký má hezký fen. Oh, jak umí také to dělá. A teď se učeše Vivěnka, viď? No, ona si ji uklízí po sobě, ona umí, ona je šikovná. Vivěnka. Babička miluje, viď? A máš mě ráda? Jo. Kolik? Plno. Plno? Babička ještě přijde na narozeniny, koupím dárečky, viď? No. Plno. Přinesu tebe. A co chceš, hračky nebo věci? Vlastně. Věci, vidíš, věci chce. Babička už koupila. Mám doma škovaný. A uvaříš mi něco dobrýho? No. Co mi uvaříš? Píšu. Pizzu? No. Mňam, tu si dám. Tu si dám ráda, Vivěnko. Tak jo, tak mi uvař. Já si dám ráda. A máš tam ještě něco dobrýho? No. Co? Já jdu do školky. Děda jde do školky. Saše si to lidá, co budeš to vemeš? Tady si nejde. Škoda, že jsem to nenatočila. Já jdu do školy. Jak si hlídá hračky, moje láska? Nedá nikomu. Já jdu do školy. Nedá nikomu, láska moje, nedá. Ona má svoji hračkárnu, viď? My ji tak všechny milujeme, že furt něco kupujeme. Ona už to tolik má, že už to nemá kam dávat, viď? Ty, jaký má fen, ona se to točí. Co to je? To není fen, to je nějaká pistol, viď? Není tam půlka. Není tam? No. Musíme koupit, viď? No. Tak jo. Jo, to je na to. To dělá bublinky. Jo. Tady ještě ta habítka. Aha, No. no. A co tam ještě máš? Králíčka, viď? No ten je krásnej. A co nám ještě ukážeš? Ježiši, ona má i mobil. Papa. Je, ten je krásný, on zpívá, viď? No. Hezky, viď? Taky. No a dokonce svítí, viď? Ono to říká čísla, viď? No. To je, aby si se učila, Vivěnko. No. To, aby si se učila. Hallo? Hallo? Bitte auf dem Jo. Takože. Aha. Mhm. A ten koníček chodí za tebou, ten koníček. No. No, to je hezky. A tam ten koníček chodí za tebou, ten veliký. Ten chodí za tebou. No. No tak to je krása. Je, Vivi. Je, on chodí, viď? Nače. Vivěnko, to je nádherný. Taně. Ne. A vypla si baterky, aby se nevybil? Ne. Vypni ho. Bitte. No, vypni. A co ještě máš? Co nám ještě ukážeš? Je, tušku máš. Tuku takhle kyslík. Kreslit? Jo.
A co ještě máš? Co ještě máš? To je na klíče, viď? No. No. Ty, kolik máš na klíče? Ty si kupuješ i klíčenky? Ty to sbíráš? A kolik jich máš? Plno. Slyšel jsi dědo, že prý má plno klíčenky. A kostičku máš? Rubikovou kostičku, viď? To umíš? Takhle točíš, viď? No. Vivi, ale babička tě strašně miluje. No. A letadlo, jaký máš? Ty, jaký má letadlo, to koupil kdo? Kdo to koupil? Babička, já, viď? Chytré, pamatuje si, kdo jí co koupil? A to autíčko ti koupil kdo? Tady to autíčko ti koupil kdo? No, kdo to koupil? Vivienko, kdo ti to koupil? Máma, viď? Máma. Máma ti to koupila. A tady to ti koupil kdo? Taky máma, viď? To je do vody na rybičky, viď? Co to je? Jo, na tady toto je, to chytá. Ví, kam to patří, ví? Máš hru, viď? Ale tam už nejsou baterky, viď? Je? Ukaž. A jo, ono to funguje. Funguje. Má Vivienka, plno má. A ještě máme kupovat? Hračky máme koupit ještě? Kolik máme koupit? Kolik ještě? Plno. Hodně koupím, jo? Strašně kouká na nás. Jako, vy se zlobíte. Nezlobíme si, Vivienko, babička koupí plno, viď? Babička miluje Vivienku. No, ty jsi moje holčička. A dáš pusu dědovi? Pálku máš, viď? A tam dáš míček a hraje si. A Vivienka umí. Hop, hoď dědo. Šup. Už. Šup. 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 Šup.